kapli na Špluchově se v sobotu 14. prosince uskutečnil adventní koncert. Jeho organizátorem je místní organizace KDU-ČSL. Koncert zahájila paní Bronislava Bílá. Bohatství není kožich, který člověk nosí, nebo auto, kterým jezdí. Bohatství jsou živí rodiče, zdravé děti a pevná ramena toho nejdrahšího po Bohu. Krátký proslov pronesl kaplan římskokatolické farnosti svaté Anny a svaté Markéty Jiří Klos. A tak možná i ten koncert, který za chvilku uslyšíme, může být pro nás takovým zastavením se v tom běžném denním zhonu. Abychom na chvilku ustali od toho všeho, od té přípravy, pečení cukroví a nechali povznést svého ducha těmi písněmi, které budeme slyšet, ale nezapomínali, že náš duch se má povznést k Bohu. Své umění dnes představí žáci základní umělecké školy Pavla Kalety z Českého Těšína. Úvodní skladbu zahrála na housle Natálie Kaletová. V průběhu koncertu doprovázel žáky na klavír, kytaru a ukulele učitel hudby Lešek Kaleta. Na koncertě se prolínala hudba a mluvené slovo. Vánoce. Vánoce připomínka, že Bůh narodil se nám. Je to čas, kdy nikdo nechce zůstat sám. Sejdem se u stolu a zapálíme svíčky, soucitně vhodíme dar do pokladničky. A někdo zas po přestávce roční vyjde ven do mrazu, aby zašel na půlnoční. Jak v tento čas od jiných se liší, lidé si na chvíli zase jsou bližší. Závěr koncertu patřil krásné písni Million Dreams v podání Anny Kaletové, Natálie Kaletové, Alžběty Kaletové, Filipa Kalety, Šimona Kalety a Leška Kalety. Bronislava Bílá na závěr poděkovala všem, kteří se na zorganizování koncertu podíleli, účinkujícím i divákům. Návštěvníci, kteří se dostavili, určitě nelitovali a odcházeli do svých domovů plní dojmu a pozitivní energie. No a co říct úplně závěrem? Advent je velkou příležitostí otevřít Bohu dveře. Je možné, že nám chce něco říct. Požehnané svátky plné lásky, pokoje, pohody, radosti vám všem přeji od srdce. Účinkujícím osobně poděkoval a drobné dárky předal
předseda místní organizace KDU ČSL Karel Liberda.